Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Máme pátek krátce po 17. hodině. Já vás tedy vítám u pořadu Večery pod lampou. A neb hovory pod lampou také. A neb hovory, ale ty měl pan Miroslav Horníček, byly skvělé. A dneska je tady naším hostem Studio Itálie. Přímo osobně se dostavilo studio. Já tě tady vítám, Moniko. Já už jsem nějaký jako to, jo. ty seš to studio. Ty seš ta Já jsem to studio, aha, ale jinak jsem pořád ona, jako jo, nebojte, nejsem to. Ty jsi se genderově jaksi nepřeměnil. Ne, a nehodlám ani. To je výborné. No tak to je jedna pozitivní zpráva. Já ještě tady jako další pozitivní zpráva je, že jsme přežili včerejší, nebo teda noční řádění vichřice a bouřek, které se vyřádily v Německu a sem to vlastně přišlo už takové vyřáděné. Takže kromě nějakých stromů a veřejného osvětlení, které v některém kraji, jak jsem se zaslechla, tak museli teda to likvidovat, tak nakladně bylo jenom pár větví, kterým se řidiči vyhýbali, nikdo je neuklízel. Takže tak to je pozitivní. No a samozřejmě pak tady mám také negativní zprávy, ale ty přenechám potom na pozdější čas. Jinak tady je Monika, která je připravená přímo z Itálie, přivezla informace. Aktuální informace o tom, o čem vlastně teď se hodně mluví, a to je vlastně migrace. Migrace, kterou naši představitelé podpořili v novém paktu, a nám tady doopravdy hrozí, že tu bude příliv nechtěných migrantů, které ty chtěné si rozebere Západ a ty nechtěné posunou někam. A běda, když se nevemete, tak zaplatíte za jednoho 22 000 euro. Tak asi takhle. No ale Moniko. On pan Rakušan, já jsem s tou vstupím do toho, řekl, že teda je to všechno takové sluníčkové a že on se teda postará. Tak jsem zvědavý, jak se postará. No Moniko, já tě dám radši slovo. No to, co se týče teda nelegální migrace jako takové, protože já tomu budu říkat s tím slovem, s tou příponou toho slova, tak jak se to má, protože tady se jedná o masovou nelegální a organizovanou migraci. Tak v Itálii samozřejmě s tím máme velmi špatné zkušenosti, ať si každý říká, co chce, ale opravdu tady nejsou v té Evropě podmínky pro takovouhle neřízenou migraci. Zaprvé tady není místo a tím myslím uplatnění jako takový, jelikož mnoho vlastně lidí nebo autochtonních občanů různých evropských států má čím dál tím větší problém nějakým způsobem přežít, tak i jako co se týče práce a všeho možného v té Itálii, to máme opravdu velice těžké, co se práce týče, a nakonec samozřejmě lidi, kteří pracovali celý život třeba, i že od dneska se dostávají do situací, kdy nemají pomalu nárok ani na služby, takže je to takové velice celé negativní vůbec ty dopady. Tady samozřejmě ještě nemluvím ani o té kriminalitě toho nelegálního migranta, který samozřejmě uteče z těch různých center, protože tam oni nechtějí zůstávat, a potom se dostává do rukou mafie, buď té italské nebo té nigerijské, oni stejně spolupracují ruku v ruce spolu. Jo, není to takový to, jak si někdo myslí, že tamhle ta italská mafie, že si udělá doma pořádek. Pravda to není, oni spolupracují, dokonce si i objednávají některé ty živly, které jim slouží. Proč si konkurovat, když můžou spolupracovat? No jasně. Samozřejmě, takže jako je to opravdu problém. Máme tady vlastně tento rok od začátku ledna do dnešního rána téměř 60 000 příplivštích
plivavších. Ano, jo, připluvších. Připluvších, hezký protože samozřejmě já mám data pouze těch, kteří připlouvají přes moře, ty data těch, kteří překračují hranice suchou nohou, jsou takřka nedostupná, ne z toho, jako že by se to nějakým způsobem chtělo schovávat, ale ono je to tak strašně těžké to počítat, je toho spousta a je to přes ty lesy také nepřehledné, takže jako ty data se dávají horko těžko do kupy, ale samozřejmě přes ty, aspoň z těch lodí teda, ty, který se zachytí, tak tam ty data jsou a přesně je to teda 59 767. Novo Italů, jak bychom řekli. Hele, a můžeme říct i novo Evropanů, protože oni se snaží dostat i dál, že jo, takže to nebudou jenom novo Italové. Nicméně progresivním nebo stoupencům progresivní řady občanů se to slovo jakoby novoital velice líbí. Oni by nejradši jim dali okamžitě ještě na molu, ještě občanství, že jo. A jsou to voliči. A myslí si teda, že to budou jako budoucí voliči. No. Tak ono to do určitý doby bude jakoby asi platit, ale pak už asi taky ne, že jo. Ono, tam tady jsou samý zájmy, že jo, v tom, takže co si budeme povídat. Tak jako jsem říkala ve středu, že jo, že progresivisté v Americe v jedné části Detroitu si zvolili za starostu muslima a teď se můžou zbláznit, že jim zakázal duhový vlajky, že jo. Jo, takže oni do té doby, dokud se jim to bude nějakým způsobem vyplácet, tak budou tahat za jeden pro vás, ale jak už budou u moci, tak se začnou zase nastolovat vlastní regule nebo nějak pravidla, že jo. Takže to jsme začali s tou nelegální migrací. No, můžu ještě říct teda, že tento měsíc v té Itálii se opět dostalo číslo připluvších na vyšší příčku než teda ten minulý měsíc, takže jenom tento měsíc jich máme 9412, minulý rok to bylo, mluvím pouze o červnu, a to nejsme ještě úplně na konci června, jo. Za celý červen minulýho roku připlulo 8143 a v roce 2021 5840. A když už jsme u toho srovnávání, tak srovnáme i to celkové číslo, takže jak už jsme řekli, tak je to 59 767 do dnešního rána a za stejné období od 1. ledna do 23. 6. minulý rok jich bylo 25 795 a v roce 2021 19 360, takže fenomén samozřejmě pokračuje a ještě aby ne. Moniko, já se zeptám, samozřejmě, že počasí v tom hraje velkou roli, nicméně čemu přikládáš ten důvod, že se to takhle navýšilo ty počty proti minulým letům? Jak je to možné? Teď je ve vládě Meloni, která slibovala, že zamezí nelegální migraci. Co se tedy děje? Tak určitě primární záležitost je teda ta organizovanost, protože je to svým způsobem jakoby takový ten boj právě proti středopravicové vládě, aby se ukázalo, že oni s tím nic nezmůžou. Na druhou stranu je tam zase ta Meloni, která je měkká v tomto ohledu. Není tak tvrdá, když to tak řeknu, když už jsem použila to slovo měkká, jako byl Salvini, když byl ministrem vnitra. Prostě vědí, že člověk za to, že bude sloužit své vlasti, je souzen a Matteo Salvini je stále souzen, proto taky není už ministrem vnitra, ale ministrem dopravy a infrastruktury, teda to tak znamená stavby silnic a železnic a je teda i místo předsedou vlády. Nicméně
ta rétorika, takový to, jak lidi všichni mi píšou a mluví se o tom, a jakože ty lodní blokády, jak ona křičela prostě z toho pódia, že jo, tam koulela těma očima a všechno prostě, jo, takže ty lodní blokády, to nikdy Liga nekřičela, protože Liga věděla, že lodní blokáda se nemůže udělat, neexistuje, aby se udělala lodní blokáda, je to prostě tohleto v tomto smyslu, jako z té strany ty Melony, to byl jako takový ten čistý populismus, ano. No, jak by řekl jeden odborník z pěti koalice, ona nelhala, ona jenom říkala to, co nemůže splnit. No, takže tohleto jako je jedna z věcí, která teda opravdu její voliče a voliče, který jí dali hlas, protestní hlas, opravdu štve, protože oni samozřejmě se dívají na ty výsledky a to, jestli proč a jak, tak to samozřejmě lidi neřeší. Oni tady vidí ty čísla, vidí tady samozřejmě v tom případě větší náklady na to, aby se to nějakým způsobem živilo, aby se to šatilo, to, že prostě tady čekáme rok, rok a půl na to, aby jsme se dostali k lékaři, když to oni to mají samozřejmě přednostně a zadarmo. Jo, takže lidi samozřejmě srovnávají a už vidí, že ty počty, čím vyšší počty, tak tím víc peněz tam do toho jde. A není to pravda, že by jako ty peníze byly odjinut. To není pravda. Ty peníze, které se do toho vráží, jsou peníze daňových poplatníků. A jestliže přijde nějaká malá část, což byly vždycky velmi malé části oproti tomu, co se za ně utratilo z Evropské unie, tak jsou to stále peníze daňových poplatníků, protože Evropská unie žádný peníze neprodukuje. Takže lidi jsou opravdu naštvaný a právě bych řekla, protože si myslím, že ta retorika by mohla být mnohem účinnější, kdyby se chtělo. Já jenom podotknu, proto taky ta Evropská unie tak hladová. Ona potřebuje prostě čím dál víc peněz, aby je mohla tímto způsobem nesmyslně utrácet. Ano. Takže tohle to je velký problém. Samozřejmě se nám tady v té Itálii staly další problémy, co se týče času, že jo? Takže vemte si, že tady máme teda, my tomu mluvíme často, ale je dobře to zopakovat. Máme vždy nějakého nového posluchače. Takže ta Itálie prostě má velký problémy s druhou generací, teď momentálně s baby gangama, jak oni tomu říkají. To máte ty výrostky prostě od těch 13 do těch 17 let a víš o něco, že jo, jsou tam mezi nima i ti, kteří jsou již zletilí, kteří si organizují srazy nejradši, třeba já bydlím na severu, dá se říct, jo, takže nejblíže nejznámější srazy těchto gangů jsou v Peschiera del Garda u Gardského jezera, kde teda prostě najíždějí vlakama, rabují, ubližují lidem, nejenom teda, že na ně plivou, ale byly tam i pokusy o znásilnění třeba a tak dále, rozbíjejí, jo, a opravdu je to strašně velký problém, rozlezlej po celé Itálii, Lombardie, okolo Milána, tam už si taky vůbec nevědí rady s tímto, nehledě na to, že to záleží také na těch administracích a Miláno, tam je to známý, že to má v ruce progresivistická strana, pro imigrantská strana PD, tedy Partito Democratico, demokratická strana, takže tam už opravdu v některých částech Milána, tam si myslíte, že jste se dostali do nějakého arabského nebo afrického státu minimálně. No. Takže ty problémy tady jsou veliké, potom tady máme vlastně obrovský procenta už vlastně, že jo, ta Lombardie, tam už je nějakých 12%, tak to už jsou hrozný, to jsou hrozný čísla. No a samozřejmě, co se dotýká těch lidí, kteří žijí v té Itálii, těch Italů, kteří budovali třeba i tu vlast, že jo, tak dále, tak tam opravdu ty dopady nejenom teda z toho, že nebezpečí, kriminalita, krádeže a tak dále, co si budeme povídat, i
roznášení různých nemocí. Jo? No, jako to bylo potvrzeno od několika doktorech, který pracují přímo s těma centrama, který veřejně i v televizi právě prohlásili to, že největší průšvih je ten, že třeba oni nemají povinnou prohlídku proti třeba HIV, AIDS, když nemají vyloženě nějaký viditelný znaky, tak oni to odmítají. Mm-hmm. Jo, a to není jenom o tom, že jo, to, co se tam roznáší docela dost, je ta tuberkulóza, to už bohužel i tady. Takže... Já bych jenom doplnil, že to HIV je HIV, aby jsme to vysvětlili posluchačům, kteří to třeba neznají. Takové, takže... Ještě to neměli, tak to neznají. No ne, ale protože to označení HIV, takže to tady moc se nepoužívá, tady spíš HIV, tak aby jasně, to bylo jasný jo, každému. Děkuju. Takže prostě tam máte nevýhody ze všech stran. Co si budeme povídat? Ta imigrace byla, je a vždycky bude. Ale... imigrace, která je kontrolovaná, která je třeba i profesionální, vlastně která může být nějakým způsobem prospěšná, jako jsou třeba ty sezónní pracovníci, kteří ale přijedou již s vízem, již víme, kdo to je, že jo, a tak dále, a který po té sezóně odjíždí, tak to fungovalo, dlouho to fungovalo a to fungovalo to dobře. A ti, kteří se dobře ukázali, tak ty zaměstnavatelé si je vyžádali přímo je, takže to je o něčem jiným. Lidé, kteří přijedou z ciziny a mají práci, pracují, je to o něčem jiným. My tady kritizujeme nelegální migraci, parazitismus a nebezpečí takového nelegála, který potom padne do rukou vlastně těch kriminálníků. Mm-hmm. A ta společnost opravdu se necítí bezpečně. To víš, že ne. Je to vina politiků, je to vina Evropské unie, její závislost na šílených nápadech Sereše a globalistů a ten dopad už tady trvá od toho roku, já nevím, 2014, kdy ono to začalo už předtím, ale takovej ten boom v tom roce 2014 a vzpomeňme na Merkelovou, která nejprve řekla, to bylo v roce 2013, že multikulturalismus neexistuje. A nefunguje. Pak, a nefunguje, protože ty etnika prostě se nedají natolik, jak bych to řekla, splácat do jedné koule a pak je teda jako nařezat na kousíčky, aby byli všichni stejní. Ne, proto jako nikdy se to nespojí. Prostě to není možný a každé to etnikum vzhledem k tomu, že v Evropě vlastně oni ty nově příchozí nemají tu kontinuitu s historií Evropy, je vlastně to vůbec nezajímá, nemají k tomu vztah. A ty si pak říkala, že děti, ta další generace, no tak ta je vůbec nevázaná. Tyhle aspoň přišli a třeba byli rádi, že našli nějakou práci, ale ty děti, ty rostou jako dříví v lese a v podstatě nikdo je nevede. Nikdo je nevede k tomu, aby nějaký vztah si teda k tomu novému prostředí vytvořili, k historii, jak jsem ji říkala. Ne, oni rostou jak dříví v lese a žádné evropské hodnoty, těm se akorát vysmějí a křesťanské taky ne. A možná ještě ty muslimové, že teda jako vědí, co vlastně chtějí, ale jinak tady ty, jak by to řekla, ty domorodci z Afriky, které naverbovali gengy a naslibovali jim hory doly, tak ty se potom plácejí a lehce se dostávají do kriminálního prostředí a vlastně to s nimi i tady bují potom. Oni nic jiného neumí, nemají to začlení, možná, že i využívají někteří farmáři na sezónní práce a když se podíváte, v jakých podmínkách žijí, a to není jenom Itálie, ale to je i Španělsko, tak je to něco strašného. Ale přesto ti lidé přicházejí.
doufají, že tady zbohatnou, že dostanou ty auta, ty ženský, jak jim naslibovali, a prachy a mobily, mobil dostanou, aby byli organizovaní, aby věděli, kam mají jít, a tím to začíná, ale také končí. A jejich budoucnost je opravdu nezávidění hodná. Takže je to takový začarovaný kruh, kde vůbec nejde o lidi, ale jde o prachy, a hlavně jde o to, že ti politici, ty jsou ve výplatní kapse někoho, kdo tohle všechno zvrácený člověk, jako je Sérož a podobně, kteří to platí a podporují. A potom už se to rozjede. A je to vlastně vlak, z kterého se špatně vystupuje. Tady snad pomůže jenom zdravý rozum, ale jak vidíme, tak politici ti ho ztrácejí lehce právě tím, že jsou podplaceni. No jo, jenže vem si ještě jednu věc, že taky to ztrácí lidé, kteří vědí ty informace, ale pak, když přijdou volby, tak volí různé pětistrany, a pak tady máme různý ty gendry, přílivy migrantů a tak dále. No, no já jsem byla docela překvapená, protože teď je tady nová statistika, kterou já si najdu a přečtu vám ji potom za chviličku, jak vlastně ty strany, jak si vedou. Mimochodem Babiš posílil, má 34 a něco procenta, takže oproti dubnu, protože to mělo být květnový, snad jako květnová statistika. Druhý jsou ODS s 15%, třetí jsou Piráti 10,5% a 8,5% SPD. Vemte si to u těch Pirátů. To je zhruba 500 tisíc lidí, možná i víc o něco, kteří podporují feťáky. Takovýhle, to je něco snad neskutečného. Jak lidé přemýšlejí, nebo spíš vůbec nepřemýšlejí. Nepřemýšlejí. Takže jenom na okraj, a tu kriminalitu, jak jsi zmiňovala, já pak si tam ještě najdu, protože i tady u nás kriminalita dětí roste. Ano, dokonce v Praze máme gengy dětské, Já už to tady mám taky. No, kriminalita u dětí se loni meziročně zvedla skoro o třetinu. Jedná se o děti mladší 15 let, tam se zvýšila oproti roku 2021 právě o tu třetinu. Vykázána byla u 1713 dětí, o rok dříve u 1324 dětí. Takže jak vidíte, více jak 400 případů. Převažovala majetková trestná činnost. Počty případů se vrací před covidovým rokům, tedy 2018 a 2019. Vyplývá to z výroční zprávy, kterou dnes zveřejnilo Nejvyšší státní zastupitelství. Kriminalita se loni po covidových letech zvýšila obecně, ne ale tak výrazně. Děti mladší 15 let nejsou trestně odpovědné. A pak to pokračuje dál. Já ale se zeptám, Moniko, jak je to u vás v Itálii? Ta trestní odpovědnost je od kolika let? No, to je opravdu právě ten problém, protože to se taky nad tím věčně debatuje. Ano. Furce má teda za to, že těch 18 let, že dovršení teda plnoletosti, no a potom, co se týče těch středoškoláků. Ale ta trestní zodpovědnost tady u nás je od 15 let. No, kolik je to v Itálii? Od kolika? Já si teďko přesně nepamatuju, jestli je to od 15 nebo od 16, jo. Tohle to nevím, o tom se věčně diskutuje právě, ale to je dobře, že se na to podívám, na ty aktualizace, protože ono se o tom právě mluvilo, nějakým způsobem se tam o tom hlasovalo, takže je to, ale stále to vidíme, že se stejně těm školákům nic neděje. Já řeknu školákům, protože to jsou většinou středoškoláci, že jo. Teď si vemte, že třeba v Rovígu, že jo, tam se dva žáci stříleli kuličkama z pistole s kuličkama na paní učitelku, a to byla střední škola, tak hrozně se jí smáli a odstřelovali jí tam, ublížili jí.
A nedej bože, aby ona něco řekla, tam jako prostě proti ní byly vyloženě vedený od rodičů i nějaké jakoby stížnosti. No nakonec, jak to dopadlo, tito žáci, který dokonce to dali i na, samozřejmě kolovat na sociální sítě, jo, jako, kde jí prostě ponižovali a stříleli po ní a tak dále, tak nakonec jsem se dozvěděla, že oni vlastně prošli s jedničkou schování. Oni to mají jinak zabodovaný v té Itálii, ale když se to převede na naše, tak prostě nedostali sníženou známku schování. Jako jo. Takže kde je ta ukázka toho, ta výchovná zodpovědnosti? Jako tady vidíme věčně, že se nekoná vyloženě nějaký ty příklady toho vychovávání. Prostě ty floutci, protože já budu mluvit o floutkách, protože ty slušní studenti samozřejmě do té skupiny těch floutků nepatří, to každý pochopí, ale ty floutci, který jsou jak utržený od řetězu, jak si dobře řekla, tak oni opravdu nevidí žádné zábrany, teď oni už jako ty migranti nelegální vidí, že se jim nakonec nic nestane, jo. Takže tady to je velký problém, myslím si, že tohle to je opravdu velice špatně a z různých důvodů ty děti v těch školách nejsou vedeny vůbec k tomu zdravému rozumu. Teď ono se jim tam do těch hlav vlastně strká cosi kdesi a ne to učivo, který by měli teda jako mít. Tady zvládnout. Máte genderový, že jo, ideologie tamhle a teď netrestá se tak, jak se má, že jo, minimálně teda tou sníženou známkou schování po takovém ataku na profesora. Není tady zodpovědnost, nevede se k zodpovědnosti. Jako, a tady to potom dopadá, že oni opravdu mají pocit, že si můžou dovolit všechno. Teď tady třeba zrovna byl nový příklad. Autobus, který je z Castelfranco Veneto, vybavován speciálně v létě, a jede do Sololido, že jo, na pláž, tak tam řidička musela prostě ukončit jízdu o něco dříve, protože celou dobu asi skupinka 25 výrostků, že jo, tam byly holky, kluci, tak hudba na plný pecky, teď se tam houpali, lezli různě, bylo to i pro ně nebezpečný, že jo, nedej bože, aby se jim něco stalo. Teď tam byly terorizovaný úplně ty lidi, že jo, malý dítě tam bylo, vyjukaný, protože tam křičeli, nadávali, jo, a jako to nebudu opravdu ty nadávky tady opakovat, po několika napomenutí, tak nakonec ta řidička toho autobusu opravdu zastavila 2 kilometry před tím jezolem a vypakovala je ven z toho autobusu, no tak to z toho ještě bude mít možná průšvih, jako jo, ale to se nedalo vůbec zvládnout, oni opravdu nadávali těma nejhoršíma nadávkama a to jsou opravdu, to je naše budoucnost. No, to je úpadek. Kolik z nich bylo těch novoitalů? To je degenerace, to není generace, to je degenerace. Ano. Moniko, prosím tě, kolik z nich bylo novoitalů, to se neví. To bylo namíchaný, tohle, to tady se mluví jako i, to jsou i Italové, to jsou i mezi Čechama, že jo. Prostě tady ta škola nevychovává jakoby normálně. To není jenom o migrantech už tohleto, to je vyloženě. Ono je taky pravda, že škola má učit a rodiče mají vychovávat a nesou si zodpovědnost, proto já jsem se ptala, kdy teda ta trestní zodpovědnost u nás je od 15 let. Jinak vlastně za to dítě zodpovídají rodiče. A teď a v mnoha státech se uvažuje o tom, že ta hranice se sníží. V některých státech to je, já myslím, že i v Rusku to je snížené na 14 let, protože děti vyspívají teď, až se to zdá nepravděpodobné, ale díky digitálním médiím a tak dále, vyspívají ty děti dřív, mají takový přehled, hlavně o tom, co se teda smí, nesmí, tak jako mnohem dřív, takže ta zodpovědnost by tady měla být, dle mého názoru, také
Minimálně od 14 let. No tak, jo, protože vem si to, že stát prostě ty rodiče upozaďuje ve výchově a sám se staví do role vychovatele a i školy se tváří, jako že by měli teda vychovávat. Není to tak. Jo. Školy mají učit a rodiče mají vychovávat, ano. Ale ty děti jsou státem jaksi odebírány rodičům. Prostě je to takové podivné a hlavně ty děti se můžou právě mnohem snadněji takhle deformovat. A hlavně se tady nevytváří takový ten vděk dětí vůči rodičům za to, že je vychovávají, že se o ně starají a tak dále. To vlastně to se tady popírá, kdy ty děti si těch rodičů neváží. Na jednu stranu, ale pak tu máme případy jiné, že to jsme viděli na jedné demonstraci vlastenecké, kdy tam vystoupil vlastně takový chlapec 13-letý, on vystoupil i na YouTube kanálu, kdy tam vlastně řešili to, jak je paní učitelka, co na nich nalivá. A on má trošku jiný názor všeobecně, protože zjistil zřejmě, že asi to nebude tak úplně tak, jak se mu říká ve škole a tak dále v televizi. Ale tady vidíš, Martine, vliv té rodiny. Já bych to dopověděl. A stalo se mu to, že když prezentoval opatrně nějaký svůj názor, tak paní učitelka, která má být takový ten lídr, ten vychovatel, ten prostě ten nositel těch hodnot, tak ho už ani nezdraví. On ji pozdraví, ale paní učitelka mu ani na pozdrav neodpoví. Tak teda já se potom ptám, jak tyhle ty učitelé, co od nich můžeme čekat, když vlastně nepodporují slušnost, nepodporují to kritické myšlení, ačkoliv to říkají, že se to podporuje. Takže jako ty učitelé si to dělají taky sami, že jo? Když se podporuje tamhle udávání paní učitelky a tak dále, nahrávání učitelky během vyučování, nevadí a tak dále, no tak... Ono je to samozřejmě velmi problematické a také i sporné, protože zase jsou žáci, kteří se chovají násilně, jo, který neuznávají autoritu a to je právě o tom vlastně taková ta relativizace autorit, kdy dřív prostě ten učitel, to bylo stejně jako rodiče, se ctil, byl to člověk, který nás obohacoval svými vědomostmi a vedl nás k tomu, abychom se něco naučili. Ale bohužel tady ta rola je teď taková pokroucená, taky zdegenerovaná zřejmě, protože to, co se děje a hlavně, myslím, v tomhle hraje i velkou roli taková ta korektnost, jo, kdy v rámci nějaké korektnosti se vlastně přehlížejí věci. Důslednost, která by měla tady být, aby apel na žáky, tak to všechno se vytrácí, je to vždy tak jako podmíněno tím, jak ten učitel, jaká je osobnost samozřejmě, ale také ekonomické důvody, to znamená autocenzura a podobně, aby ten dotyčný nepřišel o práci. Protože to vidíme, že žáci prostě se chovají způsobem nevídaným, kdy udávají své učitele. Ale máme si třeba to, že jsou tu žáci, kteří takzvaně mají ty správné názory, že jo, tatínek u Odesách, dneska sluníčkář a ten kluk třeba okrádá v ostatní, dáme nějaký peníze, si půjčí, nevrací a přitom má ty správné názory, ale chová se jako parchant, jo? Mm-hmm. A prochází no mu ty to. Správné názory, máš takový ty mainstreamový názory. Ano, ano, takový tak ty jako správný, ty sluníčkový. Okoukaný z televize, abychom teda jaksi to dali do správnou toho správného. Přesně tak. Já tady doplním teda tu informaci, Soňo, protože vím, že se právě o té zodpovědnosti nějak jednalo hodně. Ano. A je to teda o 14. No, ty Itálii. Mm-hmm. A teď tady zrovna právě mají notáři takovou, jakoby vedou takovou diskuzi právě v tom smyslu, že opravdu se vyspívá dříve, takže by jakoby rádi nějakým způsobem kvalifikovali některé činy právě vůči tomu duševnímu intelektu,
A ne jenom teda tou hranicí těch let, takže to bylo snížené na těch 14 ano, let momentálně teda. A já myslím, že to je dobře. Ano. Že už prostě ve 14 letech člověk asi musí některé věci uvědomovat. Tu zodpovědnost za to nějaké míry, tak jak je nastavená ta společnost, tak prostě musí si za to zodpovídat. Určitě. A myslím, že teda ty děti 14-leté si to jsou ve věku, kdy teda jsou tady k tomu zralé. No tak když ty 14-letý děti chtějí vlastně mít volnost, oni všechno vědí, všechno znají, že jo, chtějí tamhle frekventovat, že jo, už si hledají partnery, že jo, to vidíme, jak se o tom argumentuje, oni přece si mají natolik, podle někoho mají natolik vyvinutý intelekt, že si můžou přece rozhodovat sami o operacích, že jo, ano. LGBT ano. A tak dále, že jo. No tak když se teda můžou jako rozhodovat o tomhle, no tak musí taky jako... Ano, to je správný příklad, to si uvedla velmi dobře. Jako, teď je k tomu vedou vlastně na škole, že jo? A rodiče nesmí jim do toho povídat a je to dokonce někde i trestné, myslím, že teda ve Velké Británii, jo, tak jako je to bláznivý svět. To jsme se doopravdy dostali do takového absurdistánu, který vytváří skupina šílenců, skupina vědců, sociálních stvůr a v čele se Sérešem a jeho mesianistickými sklony. No. Já se tady dívám, Soni, na kroniku, jo, v Itálii, na jednom, dívám se tady na imolaoggi.it, to je jeden z deníků. Mm-hmm. To je i tištěný deník jako v Itálii. No a teď se tady dívám pod na sloupek kronika, jo. No a teď co tady vidím? Vidím tady jako ze dneška vlastně zprávu, takže tady mám náhlá příhoda, smrtelná příhoda, 25-letý kluk a tak dále. Pak tady máme další, že nám tady vlastně 84-letý pán byl migrantem z Egyptu, 43-letý imigrant z Egypta, dal nůž na krk v Miláně 84-letému pánovi, aby ho okradl a tak dále. V Píze, a to vidíš, tady jsme u těch mladistvech, tam si prostě udělali mladiství takovou tu pouliční bitku, rvačku, no a máme tady Tunisana, 20-letýho, který teda byl nějakým způsobem pořezaný, jinak se teda nikomu viditelně nic moc nestalo, i když tam samozřejmě lítali židle, že oni to jako je, že to není jejich, jako tak to je prostě nezajímá, no, tam jako od restaurací a tohle, oni si vemou tu židli, oni si vemou ten stůl, oni se tím mlátějí, jo, a to, jo, prostě tohle to máme takovouhle kronaku, no pak tady máme zase další, že jo, úmrtí 36 let, našla ho matka, no doma si zřejmě, tohle to jsou takové naše kroniky. Ano, jo? Náhlý úmrtí bitky mladých anebo imigrantů, no a napadení a takhle se nám prostě žije. No tak co bychom neudělali pro naši liberální demokracii, že? Obětujeme se pro Pfizer, obětujeme se tamhle. My vlastně de facto nic nepotřebujeme, protože všechny ty daně můžou jít tady na ty různé války a vývozy demokracií a potírání nenávisti. To se všechno může platit. Ale vlastně většina těch lidí nic nepotřebuje. Říká to
píše, že jo, já jsem od státu nikdy nic nechtěl, žádnou dávku, nic takového. Tak vlastně ty lidi můžou dát všechny svý peníze ze státu a teďka, když vidíme, že vlastně pan, teďka se vrátím k nám do České republiky, pan Beck taky už říkal, že ministr školství, že by se vlastně ty odklady, že jo, nástupu do první třídy neměly nějak podporovat a spíš omezit, protože pak vlastně vycházejí ze školy ty 20-letý přestárlí mladíci a my potřebujeme, aby aspoň v těch 18 už byli v tom pracovním procesu. Že jo? Ano, ano. No a když jsme teda na tom tak špatně, tak já se ptám, proč teda se nezavede 7denní pracovní týden, nezruší se diskuze na Seznam zprávách, kde tam píšou hlavně všichni ve všední den v poledne, ráno, kdy vlastně se mají věnovat ve firmách své práci. Ale já si myslím, že kdyby se tohleto zavedlo, takže by to bylo takové pěkné a všichni by prostě makali od slunka do slunka pro naši vládu a mohli by si zpívat za Fialu, za Jurečku. Bylo by to určitě podmětné. No, ale to by tady musely ještě být vytvořeny taky nová pracovní místa a vzhledem k výkonu ekonomiky a k tomu, jak to teda naše vláda co předvádí, tak těch pracovních míst rozhodně nebude přibývat. Jo, spíše naopak. Takže tady dojde k tomu, že ti mladí nenajdou žádné uplatnění. Otázkou je ještě také, co studují. Ano, přesně. Jo, když jsou to teda nějaké ty humanitní obory, tak většinou končí v neziskovkách a to si myslím, ještě Bůh ví, jak jako je to záslužný, ta jejich práce. No, oni jsou tam akorát poslíčkem nějaký prostě naprosto nevýznamní lidičky, ale mají takový pocit, že když jsou zaměstnáni, když tam dělají ty fotokopie, že jo? No přesně tak, člověk neustále v plísni, tak jak vlastně jako, jakým jsou přínosem pro stát, ale já to vidím, že to je jenom tak uměle vytvořená zaměstnanost, já která říkám, není žádným přínosem, jestli, naopak. Jestli třeba Seznam zprávy, jak tam vždycky píšou ty články, tři redaktoři, tak by třeba mohli najmout ještě dva, aby to bylo 5 lidí, píše jeden článek. Já si myslím, že paní Ciroková by třeba taky ocenila, kdyby měla nějakou pomoc, aby ji třeba uklidili v kanceláři, že by to bylo pěkné zaměstnání, že jo? No a máme tady teda druhou stránku kroniky, takže tady máme další náhlé úmrtí 46-leté na kole. Další tady máme, a to už se dostáváme teda do včerejška. Přímo skolaboval na kole. Skolaboval, no. Toto jsou prostě čistě ty náhlé úmrtí, to je každý den. Jako. Za posledních 20 dní jich bylo asi 63, jo. Ale to bylo jenom těch, kteří se dostali jako do statistiky novin, jo. Jako. Zarážející je na tom právě ten věk. No. A tady byly, většinou to jsou opravdu buď mladší produktivní věk, okolo těch, pod těch 50, okolo těch 50, 40, 30, ale i děti, jo, i jako sportující mládež. No a ze včerejška tady máme například, že na lodi Datilo máme 600 migrantů na palubě. A včera se teda vylodili, v Reggio Calabria, takže toto máme takové pěkné. A hned nastoupili do práce, že no. Ale když už teda jsme u těch Afričanů, tak se podíváme do Nigeru. Niger odstraňuje ze své hymny to, že děkují Francouzům. Parlament Nigeru změnil hymnu své země, kterou v roce 1961 napsal anebo složil francouzský skladatel a která je často vnímána jako vděčnost Francii za dosažení nezávislosti africké země. Tak to je jenom takový ten paradox, jak oni asi samozřejmě, že asi na infrastruktuře nebo určité vymoženosti, že ta Francie přinesla. Ale ona toho samozřejmě také zneužívá. A já už jsem tady o tom mluvila,
že francouzská banka emituje středoafrický frank, kterým platí kolem 120 milionů lidí. A tak si vemte, že ta banka to rozhodně nedělá zadarmo a že z toho Francie žije. Francie žije z Afriky a Afrika se nám osamostatňuje. Chce obchodovat v jiných, protože ne všechny země teda to používají, ale v národních měnách. Chce se prostě vrátit k národním měnám. Mnoho zemí se uchází o členství v BRICSu a BRICS bude mít začátkem září summit v Jihoafrické republice. V této souvislosti se také mluvilo, že summit by měl navštívit Vladimír Putin, ale Evropský soud na něj vydal zatykač, takže se to tam tak jako přehazuje jak horký knedlík s tím, že Jihoafrická republika nemá problém a neuznává tento rozsudek, takže tam má Putin otevřené dveře. Ale co je zajímavé, že Emmanuel Macron projevil zájem se zúčastnit tady toho summitu. Ten stát, který vlastně, to se říká, že francouzská Afrika a tak dále, si velmi dobře uvědomuje, že přichází o zisky, tak by rád z mnoha důvodů se zúčastnil v osobě Emmanuela Macrona tohoto summitu, o kterém jsem mluvila. Jak se rozhodnou účastníci, kteří, to znamená těch pět vlastně majitelů nebo těch zakladatelů BRICSu, jak se rozhodnou, nevíme ještě, ale Rusko, Vladimír Putin, prohlásil, že Emmanuel Macron není vhodný host. Takže uvidíme, jaká rozhodnutí padnou. Nicméně Rusko je jeden ze zakládajících členů a velmi důležitý stát, který si myslím, že je přínosem pro africké státy. Uvidíme, jak se to bude všechno vyvíjet, ale rozhodně Francie to nebude mít jednoduché, jako i další země a jako dolar jako takový. Tak Afričané si uvědomují vlastně ta Francie, jak je drží vlastně s tím petrodolarem pod krkem, že jo? A celá ta rozhašená Libie a tak dále, komu mohou děkovat za to. Takže máš pravdu, nebudou to mít určitě jednoduché. Mm-hmm. A víme si, že Západ kolonizoval Afriku a jiné země, jiné Asie a tak dále, a že si sypou kvůli tomu popel na hlavu. V Americe chtějí vyplácet dolarové odměny, to je v milionech, právě potomkům tady těch otroků, kteří byli přivezeni do Ameriky. A v této souvislosti je zajímavá taková věc, že Čína vyzvala Velkou Británii, Commonwealth, aby vrátili Argentině Malvíny, o které sváděla svého času válku s Argentinou právě teda Velká Británie. A oni je vyzvali, aby je vrátili, protože je to koloniální přežitek, s čímž tedy já souhlasím. Já nevím, jak vy, ale dobře, že to vzpomněli, protože v tom podtextu je to velmi důležité. Takže asi jenom tak na okraj, co vlastně všechno, jak se mele ta Afrika a třeba jednoho dne se budou ti nelegálně přijíždějící ještě velmi rádi vracet, protože Evropa to už bude jenom takový vyžraný, já nevím, jaké to ovoce, které je vyžrané zevnitř a zlikvidované, protože Evropa sama dělá proto a hlavně teda i Amerika dělá všechno proto, aby ta Evropa takhle dopadla. Z Evropy ohryzek. Ano. A ano, vše a odevšud působí právě na tu Evropu, takže
že vlastně, když se na to podíváme, tak my jsme opravdu v ohrožení už i na životě, protože to, co nebo kam nás v té naší pozici, nebo ty občany té Evropy, teď tady mluvím za více států, kteří vlastně na něž dopadá vlastně ta politika a taková ta moc jako některých lidí, elit, kteří si prostě tamhle hrají na konflikty, že jo, na ekonomické nějaké prostě spekulace a pak nám tady pustí nějaký třeba virus, že jo, a takovéhle věci, tak jako dopadá to na normální lidi, kteří se snaží nějakým způsobem přežít, ale ono opravdu už jako co je moc, to je moc. Tady už to není prostě žít a nechat žít, tady jde opravdu o přežití jako takový, už i fyzický, ano. Uh-huh. Takže to, že nám sem prostě budou násilím nějakým způsobem nutit, třeba ty jsi začala s tím paktem o migraci, nějaké Afričany třeba řeknu, protože většinou to jsou Afričané, že jo? No oni přes tu Afriku, pozor, taky oni do Afriky přilétají letadlem z Bangladéše, že jo? A potom jako přijedou přes Afriku z Bangladéše a tak dále. No nicméně, já jsem teda toto dokonce i nadhodila toto téma v Itálii na jedné konferenci a tam jsem jakoby řekla, že to není jako, že by třeba některý státy a dala jsem jakoby tu Českou republiku jako příklad, jo. To není jako, že třeba někdo by nechtěl vyloženě jakoby dostat, i když nevím, proč by měl, že jo, dostat nějakých, já nevím, nějakýho morál toho, že si teda bude prostě rozdělovat něco, co někdo si prostě nechá navíst do svého vlastního státu. Jo? Tady jde o to, že ty tabulky, které určuje Evropská unie každému stejnou mírou, prostě nemůžou nikdy fungovat. Oni neberou v potaz to, co už je na tom území toho dotyčného státu. Kdo bere v potaz, že my tady máme více než 500 000 Ukrajinců a v Itálii jich je 173 tisíc? Jak je velká Itálie? Tam je 60 milionů obyvatel, tady dejme tomu těch 10 milionů. Jak je velká, jakoby na kilometry, dejme tomu, Itálie a Česká republika. Česká republika se vejde do jednoho kraje, do kraje Lombardie, jo, a celá Itálie má z té migrační vlny a ty, kteří tam byli nějakých 173 tisíc, třeba například Ukrajinců, jo, takže to neznamená, že my nemáme naše migranty. Máme taky naše migranty, máme problém, máme tady 100 000 migrantů odjinut, to, že je nemáme z Afriky, to neznamená, že nemáme nikoho. Takže tohle jsem jako nadnesla, aby laskavě, když teda někdo někde bude ze své moci jednat o těchto věcech, aby se jako toto bralo v úvahu, protože to jako opravdu nejde, ty podmínky, jako už i, že jo, samozřejmě i podnební podmínky a tak dále různých států, jako Finsko nemůže mít stejné podmínky anebo potřeby hlavně, že jo, jako Itálie, jako Španělsko a tak dále, prostě tato věc stejnou měrou, stejným měřítkem té Evropské unie je naprosto špatně a nemůže to fungovat a nebude to fungovat. Určitě. Komisařka pro migraci při Bruselu Evropské unie, tak ta zakázala, protože byla nějaká dohoda, že ti nelegální migranti, kteří nesplňovali podmínky a tak dále, tak byla možnost je jaksi vyvést do Tuniska. A ona to zarazila, a týká se to právě Itálie, ona to zarazila z toho důvodu, že to není bezpečná země.
Zatímco tady turistické kanceláře pořádají do Tuniska zájezdy a lidé tam jezdí na dovolenou, tak tato komisařka to vyhodnotila jako, že Tunisko tedy nebezpečná země a že není možné, že se musí tito imigranti chránit právě před následky toho, že budou v této nebezpečné zemi. Takže vidíme, že Evropská unie opravdu neudělá nic dobrého. Prostě jak v covidu, vzpomeňme na Lejnovou a tak dále všechno, že se teda rozjela tahle uměle vytvořená teda nemoc, tak se rozjela a Evropská unie co dělala? Akorát si dohazovala kšefty a to bylo jediné. Takže to je taková chcípala kobyla už, ale zrovna tak, jak ta Amerika. Je to prostě situace, která vždycky dopadne úplně stejně. Vždycky je tam vidět neschopnost a pak, když něco vytvořejí, tak je to ještě horší. Vlastně oni, kdyby vůbec nic nedělali v té Evropské unii, tak by se dalo i žít, ale bohužel jsou tam agilní fanatici, kteří chtějí si vytvářet takový ty svoje pomníky. Oni jako jsou za tímhle šíleným návrhem, jo. A hlavně to vazalství teda těch ostatních států, kdy jejich legislativa je víceméně asi z 60% podřízená právě teda tomu Bruselu. To je to neštěstí. Takže v tomhletom případě, jak jsi správně řekla, to, že z Evropské komise není Tunisko považováno za bezpečnou zemi, tak v tom případě by měly zareagovat okamžitě, ale okamžitě všechny ministerstva zahraničí a zarazit turismus do nebezpečné země. A to bych chtěla potom vidět, teda z čeho to Tunisko bude žít. Samozřejmě Itálie například, to vím, protože to jsem si zjišťovala, že jo, léta letoucí posílá obrovský peníze na podporu malých a středních podnikatelů do Tuniska. Dokonce, aby se Tunisku pomohlo, tak se jim odpustili celní daně, aby mohli dovážet olivový olej z Tuniska a tím pádem, že jo, konkurovat takovým nespravedlivým způsobem vlastním producentům, že jo, toho olivového oleje. Samozřejmě ta kvalita je úplně někde jinde a jako přesně to, co, no, prostě co jsou normy, konají z té Evropské unie opravdu nahoře, tak tam je všechno je to proti nám. Oni prostě zachrání celý okolní svět mimo nás. Prostě ta Evropa, místo aby se pro Evropu dělalo, tak se dělá všechno proti Evropě. Je to tak a bohužel tedy v Evropě konzumní společnost funguje, lidé se starají akorát o to, aby měli plné koryto a odmítají přemýšlet nad tím, co se skutečně děje, co na ně dopadá sice, ale ještě ne tak, aby prostě to koryto měli prázdné, takže je to tak, že vždycky sociální aspekt v tom hraje roli, ale zatím se to správně udržuje na té míře, že se pomalinku utahují šrouby a to je právě to takové, nebo to pomalé vaření žáby. Ano. Jo. A které na nás pak nakonec teda to ucítíme, jo, až se budeme vařit pořádně. No, pak už nemůžeme vyskočit, že jo, jak ta žába, kterou si udala jako ano, příklad. Ano, teď se mluví skutečně, že bude bankovnictví, že bude peníze, že budou hotové, že budou zrušeny. A tady je důležitý vlastně i to, aby si státy, to, že budou mít stále peníze, hotovosti, aby si to dali teda do svých ústav, protože ta ústava je vždycky ještě víc jako než nařízení Evropské unie. Takže tohleto legislativně, aby bylo ošetřeno, aby stále se dalo platit
v hotovosti a ne jenom bezhotovostní finance. Tomu totiž spějeme a ty nařízení pomalinku se začínají objevovat. Jo, že teda bude zrušená hotovost a bude jenom teda tady to bezhotovostní bankovnictví a to. Protože to víme, že jo, lidé se tím pádem dají lépe ovládat. Je to příjemné nemuset otevírat peněženku, přiložit jenom kartu, je to pohodlné, ale je to nebezpečné pro dobu příští. Ono je problém jedna věc. Ono by to, kdyby tady byly vlády a vůbec celkový to nastavení, které by bylo v pořádku pro národní, které by nezotročovalo lidi, tak samozřejmě potom jako možnost, jako jedna z možností, ta digitální platba by nebyla špatná. Ovšem máme tady vlastně ten nový světový řád, který vlastně tyhle ty věci, které by mohly být sloužit k dobrému, tak zneužívá proti lidem. A to je ten problém. No podívejme se konkrétně na komerční banku, no, to je která případ. Se nabídla, to už je v rámci Green Dealu, toho, že bude hlídat, co si její klienti kupují. Jestli to je uhlíkově náročné, nebo není, a vlastně budou o tom podávat zprávu. To znamená, že budou bonzovat to, co si lidé kupují. A může to opravdu dospět tím vařením k tomu, že třeba některé věci si nekoupíte, protože jsou příliš uhlíkově náročné. Takže máte jenom určitý počet bodů, které můžete si během měsíce prostě naplnit, ale pakliže teda budete mít třeba víc masa nebo něčeho, co teda je náročné na energie, na uhlíky, tak si vás ohlídají, abyste si to nekoupili. Palivo. A ještě tady ta komerční banka jede jako takový předvoj tady u nás, kdy prostě je to takhle nastavený a oni se budou snažit, protože z toho budou zase mít, je to vždycky o penězích. Prostě komerční banka je pro ní výhodné, aby se tvářila zeleně a měla z toho plynulý být z toho výhody. Já tuhle banku teda nemůžu, a když vidím, že má reklamu v televizi, náhodou jsem to tam teda zahlídla, no tak mi vůbec z toho nebylo dobře. A nebo když se podíváte na reklamu, a to už je právě ten Green Deal, kupujte si ramu, protože ona je méně právě zatěžuje životní prostředí. Jo, tohle všechno prostě už se pomalinku na nás tady navaluje. A co pak ještě k té komerční bance, ona má taky jeden takový škralou. Ona třeba ruší účty alternativní médium, že panu Smetanovi z KTV zrušila účet spolkový, prostě, takže oni si tady hrajou na Boha. Ano, a to je komerční banka, která se tváří přátelsky, ale přitom o lidi vůbec nejde. Jde jí jenom o to, aby byla ona první, aby mohla říct, my jsme ty správný, a aby z toho měla. Oni prostě, ona z toho chce těžit. Je to všechno o té reklamě. Takže Martine, já tě teď poprosím, protože už jsme se přehoupli přes 18. hodinu. Dáme si přestávku. Co jsi přichystal pro naše posluchače? Já jsem tady přichystal Peter Bianca. Dáme si trošku nějaké pianko a taky nějaký alternativní pan Petrka. Tady nám se tady žije dobře, ale je to samozřejmě ironické, takže to není žádná akitka pětikoalice. A po přestávce bychom se také mohli zmínit o té havárii té ponorky, protože k tomu se vyjádřil také jeden odborník na CNN Prima News. Já jsem si tady připravil takový úryvek pro vás, vám to tady přečtu. Dobře. Takže to bude, bude po přestávce. Po přestávce se budeme věnovat potápění se v moři. Ano, je to tak. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu ze studia Kladno spolu se studiem Itálie, tedy s Monikou Piloni, s Martinem Dukátem a také se Soňou Zikmundovou, která vás tímto vítá v druhé části. My jsme si před přestávkou říkali, že se budeme věnovat potápění v moři.
Měli jsme tím na mysli samozřejmě událost, která se stala, a sice zmizení batiskafu s 5 lidmi, kteří se vydali na podmořskou pouť k Titaniku. A Titanic je opředen spoustou tajemství, které si vzal sebou do hlubin, když se v roce 1912 potopil docela takové nepříznivé části naší země, plné ledu a hlavně v hloubce kolem 4000 metrů. Martine, ty možná to víš přesně, viď, jak to bylo hluboko. Já bych, to zhruba odpovídá, a k té havárii vlastně té ponorky, nebo teda batiskafu, to je spíš taková ponorka, se vyjádřila česká ponorková legenda pro CNN Prima News s titulkem Česká ponorková legenda, jak mohli do toho šrotu vlézt. Jejich konec musel být strašný. Pro CNN Prima News to říká česká ponorková legenda Pavel Gross, první český akvanaut, sestrojuje vlastní miniponorky už od 60. let. Takže vidíte, že to je odborník. Ten stroj byl v technickém stavu, který neodpovídá normálním specifikacím pro stavbu ponorek. Byla to obyčejná zbastlenina, absolutně nebezpečný přístroj. Víte, konstrukce stroje pro velké hloubky je dána naprosto specificky. Jen pro představu, tam dole u Titaniku je tlak 380 atmosfér. Přičemž v normální potápěcí flašce je 200 atmosfér. Nepředstavitelné. Šílené podle toho, to se musí při cestě pasažeři chovat. Proto byli lidé v ponorce Titan blázni. Od začátku byli odsouzeni k průšvihu. No a jak ten průšvih dopad, to víme. Nastala tam imploze a okamžitá smrt. Nicméně máme telefon, tak třeba nám k tomu někdo něco poví, nějaký odborník tady. Takže já ho zvednu. Ano. Tak, slyšíme se Svobodné rádio. Dobrý den, váš posluchač. Prosím vás, jenom jsem se chtěl zeptat, byla zajímavá relace o tom Titaniku, to četla paní Soňa Zikmundová. Ne, ten, to je čtení z knihy od Vladimíra, z knihy ze studia Beta, a tu knížku čte Vladimír Kapal. Takže... Ne, to byl ženský hlas, to byl ženský hlas. Já nevím. Kde jste to slyšel? No, na svobodným rádiu nějaká dáma to četla, tam byl ten Titanic a ta Costa Concordia, jako tady toto. To možná bylo v minulosti někdy, to je možné, že jsme to zmiňovali v minulosti, ale... Teď jsem to poslouchal, tak jsem chtěl vědět, jestli to byla paní Soňa Zikmundová, nebo... No, my jsme to včera jsme to zmiňovali. No. Takže včera jsme to zmiňovali v pořadu s Janou Hruškovou, ale nevím, jestli teda je to přesně to, o čem mluvíme, protože... My jsme se k tomu potom nějak nedostali. Přesně tak, ano. My jsme to měli v plánu, takže možná, že jste slyšel někoho jiného. Bohužel. Ale teď se... Byla to nějaká dáma, možná vlastně to byla vině, to byl ten vlastně takový, jako, jestli to nepodla teda, nebo nemluvila. Ne. Potom na závěr jste mluvila o tom VKčkovi. Ne, tak to byl někdo jiný. Byla tu taky nějaká paní dáma, ale nevím. Já myslím, že bychom to neměli řešit, měli bychom to řešit teďka, to co... Protože teďka budeme k tomu vracet, tady k tomu tématu, a Martin tam má k tomu příspěvek teda takovou zajímavost. To už k tomu, to už jsem to přečetl, když jste volal, takže to bude potom v záznamu. Takže ta ponorková legenda se k tomu vyjadřuje, že prostě mimochodem v tom článku, to už jsem tam nezahrnul do toho přehledu, tak oni například ty velké ponorky prostě mají daleko pevnější stěny, jo, jsou z jiných materiálů. Když se podíváte třeba na aktuálně.cz, tak tam oni mají takové propagační video, jak to stavili z nějakých prostě lešenářských trubek a tak dále. A tady dokonce Monika Pivony měla nějakou informaci u nich z tisku, pak to teda nějak zapadlo, že ta ponorka měla být dimenzovaná do kolika metrů? Nevím přesně do kolika metrů, ale někdo se vyjádřil o tom, že byla dimenzovaná na mnohem nižší hladinu, než do této hloubky. Ona šla do 4 kilometrů do hloubky, no. Ano, přesně tak.
Takže taky samozřejmě je kolem toho spousta teďka takových úvah a spekulací, ale... A ten odborník se vyjádřil ještě k tomu, že vlastně se diví, že oni jako vlastně ta společnost OceanGate, tak vlastně ten milionář, co tam vlastně se účastnil, ten otec vlastně té ponorky, takže se diví, že oni při vlastně vlastnictví takových obrovských finančních prostředků si nenechali postavit nějakou pořádnou ponorku. Ona nebyla homologovaná. Nebyla, ano. Přesně tak. Dokonce tam byl nějaký joystick z PlayStationu a tak dále. Jo, tyhle ty věci. Takže ono to samozřejmě fungovat může. A když se to postaví nějaký vědec a přežije to, tak jako fajn, ale oni tam vlastně byli pasažéři, takže to byl vlastně komerční jakoby sestup. Takže. Ale ono se teda píše i o tom, že vlastně tady ta ponorka, nebo ten tady ta bublina, že teda sestoupila k Titaniku už několikrát, dokonce, že manželka toho zakladatele, který se jmenuje Stockton Rush, že byla třikrát u toho Titaniku. Je to jako je otázka, jestli tam skutečně byli, nebo jenom jestli teda o tom, jestli to netvrdili. Ale podle mého názoru tam může nastat i věc, že když se takhle ta ponorka několikrát potápí, že tam může dojít k nějakému poškození, a protože tam je obrovský tlak, že jo. Takže... No tak 4000 metrů, že? 4 no, jasně. Ale hlavně taky se mluví o tom, že vlastně ty zvuky, že slyšeli v úterý slyšeli ty zvuky, které měly tedy jaksi naznačovat, že chtějí pomoc, ale že to byl vlastně právě tady ten výbuch nebo ta imploze, že vytvořila tento zvuk a že to už byl jejich konec. Takže říkalo se, kdy mají do čtvrtka 12 hodin středoevropského času, že mají ten vzduch a tak dále. Kyslík, Že mají kyslík, přesně tak, ale jako... Bohužel spíš to bylo víc amatérské než skutečně profesionální a někdy lidé, kteří mají dost peněz, ztrácejí put sebezáchovy. Podívejme se na pana. Že jsou bozy, že se jim nemůže nic stát, ale... Ano. Ale jako ta příroda a fyzikální zákony jsou nekompromisní. To se neuprosím. Děkuji za informaci, nebudu vás... My taky děkujeme za zavolání, mějte se moc fajn. Tak nashledanou. A ještě tady řeknu jenom takovou zajímavost, protože teď samozřejmě to bude opředeno různými spekulacemi a tak dále. Tak ta zajímavost je ta, že manželka pohřešovaného pilota Batiscafu je potomkem páru, který zahynul na Titaniku. Manželka Stocktona Rushe, zakladatele společnosti OceanGate, který řídil loď Titan, jež zmizela v Atlantiku, je potomkem magnáta Isidora Strause a jeho ženy Idy. Oba zahynuli při potopení Titaniku v roce 1912 a to napsali noviny New York Times. Manželka majitele Wendy Rushová je pravnučkou Strause a jeho ženy. Jsou označováni za dva nejbohatší lidi, kteří zahynuli na Titaniku. Tak. Ono, já si myslím, že tam skutečně asi došlo k tomu, že když oni takhle tu ponorku používali, takže to zřejmě asi se nějak moc nehlídalo, jestli je to teda funkční, a nehledě na to, jak říká ta ponorková česká legenda, skutečně je to nebezpečné zařízení, takže tam jako vlézt je opravdu na vlastní riziko. Mm-hmm. Také se mluví o tom, že to byl zástupný vlastně takový jaksi taková zástupná zpráva, která měla lidi upoutat, aby si nevšimli toho, že ve Spojených státech amerických probíhá soud se synem Joe Bidena, který je obviněn z korupce. Tak i to je samozřejmě možné, že se psalo v novinách hlavně tady o tom
případu toho batiskafu a problému kolem něho, právě proto, aby si lidé nevšimli jiných důležitých zpráv. Tak. Nicméně, samozřejmě je to tragédie, to je jako jasný. A jeden z těch účastníků, že to byl syn zřejmě, myslím, že z toho, no, toho majitele nebo to, tak tam vlastně jsme se dneska dočetli, že on ten syn původně do té ponorky nechtěl. Sice byl velký fanoušek Titaniku, nicméně si uvědomoval, že asi zřejmě to nebude úplně bezpečné a bohužel se to teda potvrdilo, no. Takže asi takhle. V Itálii tady píšou o tom přímo, jakože byl terorizovaný vyloženě, že hodně, jakože to řekla teta, že jo, a že vyloženě měl obrovský strach a že to udělal jenom kvůli tomu, aby udělal radost tátovi. Bohužel zaplatil za to tu nejkrutější daň. Ano. Takže asi je nám samozřejmě líto, že tito pionýři, že dopadli tak, jak dopadli, že to nepřežili, ten jejich výlet, ale člověk se má chovat přece jenom jako obezřetně. Vždyť jim šlo o život. Je tam vidět taková ta arogance prostě, že my něco postavíme a nám to stačí a my prostě nebudeme, pak tam pozveme lidi, necháme si za to zaplatit a pak se stanou tyhle ty věci a myslím, že to možná bude mít ještě nějakou soudní dohru, protože to byl vlastně, pro část lidí to byla normálně jako komerční cesta, kterou si zaplatili. Tak lidé mají rádi pohádky, příběhy, různé konspirace a tak Titanic teď bude mít další příběh. Zřejmě nikdy nekončící, protože lidem to nedá a vždycky budou chtít vidět ty vyhlášené trosky, které tam jsou na mořském dně a mnozí z toho zbohatli, že ta expedice, která tam byla, takže oni skutečně byli schopní a vyndali nějaký talíře a nějaké věci se jim podařilo teda ukořistit z toho vraku a vyvést je. A potom teda dělali nějakou výstavu, dokonce myslím, že byla prodejní. Tak samozřejmě, protože ty náklady na celou akci, která byla takhle uspořádána, tak byly hodně vysoký. Tak se to muselo zaplatit nějakým způsobem, ale tak. Je tady zajímavá paralela, že je tady vlastně arogance moci, to znamená arogance určitá nadutost lidská, že vlastně se vyvine nějaké plavidlo, které prostě se zbastlí a na základě vlastně toho, že někdo řekne, že to stačí, na co bychom utrácili, na co bychom stavili pořádnou ponorku, tak potom vlastně ty lidé zemřou, protože tam nastane velká závada. Tak to samé vlastně se stalo na tom Titaniku, kdy vlastně byla taky arogance, že o té moci, protože se o Titaniku tvrdilo, že to je loď nepotopitelná a víme, jak to dopadlo, nedostatek záchranných čunů a další věci a pak i to, že když se to potom řešilo u soudu, tak všechny ty přeživčí, tak nikdo nedostal vlastně de facto žádné odškodnění od té společnosti. Naopak se museli dělat ještě sbírky pro vdovy, o obětech Titaniku a tak dále, takže byla to vlastně obžaloba toho tvrdého kapitalismu a tady vlastně v tomto případě vlastně té tragédie, té lodi Titán, je to vlastně byl to samé. Hazard vlastně, to byl. Také vlastně v obou případech to byl hazard a bohužel můžeme se ještě do budoucnosti dočkat toho, že se opět u toho Titaniku zase něco stane. To je to, co říkám, protože Titanic nedá lidem spát nikdy. Samozřejmě na druhou stranu určitě není špatné, když, já nevím, se vyzvednou nějaké umělecké věci, které opravdu jsou pěkné a můžou být potom v muzeu a samozřejmě potěší to lidi a když se třeba zjistí nějaké věci, které se tam udály. Vím, že třeba nenašel se nikdy vlastně ten deník na Titaniku a tyhle ty věci. Takže tohleto všechno může do budoucnosti v pozitivním slova věc k tomu, že prostě lidé si uvědomí, že nesmí hazardovat, ale jak vidíme třeba na případu Costa Concordia, že jo, tak vlastně se tahle ta tragédie může stát i dnes a
poměrně taky s velkými oběťmi, hlavně na to, že vlastně ta loď byla pomalu u pobřeží, takže i přesto, že máme moderní dobu, tak se tohle to může stát. No, ale on tam byl takovej teda kapitán jménem Schettino, je to tak? Ano. To už to jméno samo o sobě, Moniko, taky vám bude určitě něco Schetta, že jo, Schettino připomínat. Byl to naprosto nezodpovědný člověk, který tu loď navigoval do míst, kde to bylo skutečně nebezpečné a porušoval předpisy. Jo. A udělal to, aby se ukázal, no, jo, protože ano, tam byla na sociálních sítích jeho sestra, někdy hodinu předtím ještě napsala, tamhle, jakou vidíte prostě Isola Giglio, že jo, tam uvidíte prostě za chvilku bráchu, že jo, s tou lodí jako poblíž a tak dále. No. Bavil se tam, měl tam dámskou návštěvu. Ano, a nevěnoval se tomu, čemu měl. Ano. takže dopadlo to. Já nevím, kolik tam bylo mrtvých, asi 30 nebo kolem. Jo, nevím, bylo tam tak, několik jako, desítek mrtvých. No, kteří neměli šanci uniknout z té lodě, takže tam byli takhle uzavřeni a bohužel teda zemřeli. No. Takže on byl tedy potom i odsouzen. Vím, že tedy probíhal soud tady s tím kapitánem, s Schettinem a že byl po zásluze, ale těm lidem už nikdy nikdo život nevrátí, ale prostě ten, jako jsme tady jenom jednou a člověk se má chovat zodpovědně. Ale samozřejmě jinak to, já myslím, že ty plavby na těch lodích, že dneska už je to většinou teda, jako je to krásná záležitost, akorát teda nesmíte se dostat do područí nějakého toho kapitána, konkrétně italského, že jo, to víme, jak to prostě. No a nebo mít smůlu i třeba s počasím, že jo, protože to je nevyzpytatelné, může se stát. Nesmíte zkoušet nějaké prostě levné ponorky, které zatím fungují a zatím se nic nestalo, protože pak je to opravdu problém. No. V tomto směru bych řekla, že necky jsou bezpečnější. Asi jo. Protože s těma neckama, i když byste se snažili, tak se tak hluboko nedostanete. Takže, tak jsme na moři, my jsme už v létě, je léto, krásné dny tady byly, doufám, že zase budou, teď se ochladilo, je to takové nepříjemné pro někoho, ale třeba ne, někomu zase vyhovuje to, když je třeba 18 stupňů, ale i bych řekla, že ten přechod byl docela náhlý, rychlý a nevím, jak to cítíte vy sami na sobě, ale tak je to poměrně nepříjemné, že si člověk musí vzít teplé oblečení na sebe. No, uvidíme, jak dlouho to bude trvat, protože léto je léto, má být hezky. Já jsem si tedy týden užila teplého počasí, i když to taky bylo v době, kdy vlastně to počasí, tak jak je takové podivné, tak i na té mé dovolené bylo taky podivné, protože já jsem byla teda na Tenerife a můžu vám říct, že tam 3 dny propršely. Tak to, jako, to bylo unikum, když jsem viděla na dvorcích, tam velký dvorek a tam obrovský louže. No, v místech, kde většinou u každé palmy musí být pomalu hadice, aby to přežilo, ne, ty podmínky, které tam jsou. Takže takhle, jo, počas je nevyzpytatelné. Já bych vzpomenul na jednoho pamětníka, který vzpomínal v jednom archivním rozhlasovém dokumentu, který jsme také vysílali, tak on říkal, když vlastně byla okupace Československa, že už se na to ta příroda prostě nemohla dívat, že bylo špatné počasí, takže já mám i dneska takový pocit, že vlastně tím, že nám tady vládne ta pětikoalice, pětistrana, jo, vláda jedné strany, pětistrany, tak vlastně už i ta příroda se na to nemůže dívat, takže proto máme takové počasí, jaké máme, to znamená lidi si prostě to zaslouží asi. Příroda už to fakt nedá. No, co v Itálii, Moniko? Loni tam byly nějaké hodně vysoké teploty,
přímo, bych řekla, historicky vysoké. Jak teďka, když jsi byla v Itálii, tak jak to tam vypadalo s počasím? Víme, že migrace vesele pokračuje, to znamená, že to bylo poměrně příznivé, jo, právě třeba té migraci. Tak co se týče té migrace, tak tam to bylo organizované počasí, nepočasí, pokud to samozřejmě šlo, byly dny, kdy to opravdu vůbec nešlo, ale teď tenhle ten rok vlastně nejvyšší počty příjezdů byly vlastně od ledna do dubna, což byla anomálie totální, takže bylo jasný, že tam jako ta organizace v tom má teda ty svoje, nechci říkat prsty, ale řeknu pařáty. Ano. Nicméně ano, byly také velká vedra, ještě tenhle ten týden jsem měla hodně známých, kteří mi říkali, že už se tam pečou hodně, jako, ale bylo to teda prostřídaný předtím zase zimou, takže ono si člověk nevybere, ono je to docela zajímavý, protože já než jsem přiletěla, tak dokonce někde na horách byl sníh, jo, ještě furt, takže to počasí je takový hodně nestálý, ale když začne to vedro, tak to opravdu je potom nebezpečný, protože jakmile se to dostane do určitý délky a výšky, tak potom jsou z toho bouřky a kroupy a zase, že jo, je tam strach o přírodu a hlavně tam u nás, aby se z toho neudělalo tornádo, aby to zase nenadělalo ještě další škody, že jo, na třeba střechy, že jo, nám to tady odnášelo několik kilometrů od bydliště a tak dále. Je to čím dál častější ty výkyvy toho počasí, takže jako opravdu... Ale i třeba ty tornáda, že jo, jako jsou mnohem častější. Tady před dvěma lety, teďka máme dvouleté výročí, kdy na jižní Moravě řádilo tornádo. Myslím, že to bylo do 24. června, kdy to došlo, takže skutečně jsou to dva roky a všichni se od té doby obávají, aby se takováhle situace neopakovala. Bylo to katastrofální a každý, kdo to viděl, tak prostě nikdy nezapomene, jo, na ty šílenosti, na zbořené baráky, no prostě to byla jak válka, také ty záběry z Mikulčic byly dokonce použity v souvislosti s válkou na Ukrajině. Ano. Takže to bylo teda hodně trapný od Seznamu, kdy používá anebo zneužívá fotografie právě tady z té mikulčické tragédie. No tak v Itálii zase použili videohry, jako jo. Mm-hmm. Ano, ono je to tak, že tady se pořád mluví o nějakých konspiracích a fake zprávách a tak dále a vždycky se pohlíží jako směrem na alternativu, co všechno nešíří, ale... Tady jsou konkrétní případy toho, kdy tedy mainstream se dopouští velmi zákeřně právě a možná někdy i, já nevím, ne, jestli, ne, to spíš budou asi ti redaktoři tak povrchní, že to nebude ani třeba záměr, anebo se počítá s tím, že lidi se nepamatujou, to taky, že prostě jsou povrchní, jenom přejdou tu zprávu a nejdou do hloubky a nepamatují si, co tam bylo. To. No, bohužel teda spousta lidí si to pamatuje a hlavně je ta možnost si to zpětně ověřit, takže i mainstream dělá takovéhle fejkové zprávy a oblbuje lidi, manipuluje. Samozřejmě, že je to manipulace. Jo. Potřebovali nějakou katastrofu hned na objednávku, že jo, aby mohli vytvářet ten storytelling, ty hry na city, že jo, a okamžitě obracet vlastně lidi na určitou stranu. Mm-hmm. Je to tak, no, my jsme viděli, jak vznikají právě takovéhle záběry a jak je to všechno vykonstruované je smutné, a účelově natočené. Že jsem si taky
samozřejmě, že se lidé nám hned psali, ale já si vzpomínám tady na jednoho takového alternativce, jak tam vyřvává, a vy neuděláte, vy hajzlové, neuděláte žádnou sbírku, nám to tady psal na Facebook, jo, a takovýhle prostě věci, samozřejmě, že se neumluvil dodatečně, takže jako já vidím, že tady spousta lidí, když má třeba jiné myšlení, tak pochytá ty moresy toho mainstreamu a začne tady prostě něco vyřvávat, takže i v tomhle tom já trošku vidím škraloup, jinak samozřejmě jsme byli rádi, že jsme mohli takhle pomoct těm lidem. No, ta akce byla velmi úspěšná a my už jsme mockrát děkovali všem, že se na tom zúčastnili, že jsme mohli pomoct lidem, kteří byli konkrétním lidem, kteří byli takhle postiženi tehdy v těch Mikulčicích, že jsme tam zajeli, předali jsme prostě všechno a to se nedá ani pořádně vypovědět slovy. Jo. Ta vděčnost těch lidí a zároveň vidíte třeba u sousedů, že se to bortí taky a nemůžete nic dělat, nemůžete se rozkrájet a pomáhat úplně všem, tak aspoň tady těm konkrétním dvěma rodinám jsme teda pomohli. A vy jste jim pomohli teda. Tady bohužel v těch Mikulčicích nastala jedna věc. Jiří Černohorský sice taky vybíral peníze dobře, ale pak tam pomáhal zasadit místní starostku, která naopak se snažila a pomáhala lidem. Taky. A bohužel teda jí naložil, protože si myslel, že dělá dobrou věc, nedělá. Ono totiž, když člověk v těch místech nežije a nezná úplně dobře tu problematiku, která tam je, tak některými zásahy potom může dojít i k tomu, že tam udělá víc škody než užitku. Jo? Takže asi takhle. No, nicméně jsme rádi, že to všechno, že ta obnova těch Mikulčicích byla teda jako skvělá, že ty následky už tam vidět nejsou. Jenom v duších lidí, kteří stále ještě to tam mají a obávají se. To asi každý, kdo to prožil, kdo se musel vrhat pod postel a komu padaly trámy na hlavu, tak to nemůže nikdy zapomenout. Tak, Moniko, teď ti dám teda slovo. Ty jsi tam měla nějakou problému z Itálie. Pirátskou. Nějaký... Pozor, nás teď někdo hacknul. Pozor na to, jo. No, to byla taková msta technologie, kdy všechno stlumíte a najednou zjistíte, že vám to tam stejně mluví. Na mě vylítly nějaké poslední novinky. Jo, takže jsem na to rychle koukla. No, tak vysíláme živě, že jo, takže jako tohle, to se může stát. Ano. To psali o tom, že vlastně měl být, co se týče Berlusconiho, ještě ne, takže samozřejmě dále pokračuje toto téma v Itálii, takže tam psali o tom, že mělo být otevřený vlastně ten testament, že jo, měla tam číst teda ta závěť a nekonalo se to, takže tam to bude ještě zajímavé, tam se dozvíme, jako, co se stalo a proč. Takže to byla taková první jenom, co na mě vyskočila Že by věc. Se pozůstalí nedomluvili, zřejmě. No, čím více majetku, tím potom je to komplikovanější, pokud on nějak se nepojistil ještě předtím, než odešel tedy. Tak neudělal si pořádek třeba v tom, anebo jsou tam nějaký noví potomci, co se přihlásil, těžko říci. No, vypadá to, že to bude, teda, že je to přeložený na 26. Ano. No, takže uvidíme, co bude, ale nakonec jako samozřejmě nic jako není jistýho, takže každopádně, ale mělo by se to konat do začátku července každopádně. Mm-hmm. Takže kdo nastoupí na místo Berlusconiho? Tak mluvilo se o Tajánim, co vím, jako já. A Tajani je ministr zahraničí. Ano. Já jsem ho tak jako sledovala v těch zahraničních věcech, co Itálie, kde teda zastupoval Itálii, a on je
on je sice pragmatický, ale myslím si, že hodně jako dobře spolupracuje s tou Giorgio Meloni, že si rozumějí, jestli něco máš v tomhle směru. No tak teď v tuhle tu chvíli přesně, jako co se týče nějakých těch věcí mezi nima, tak jako nic konkrétního. Každopádně tenhle ten týden to celkem jakoby dost jako, jak bych to řekla, jiskřilo, protože samozřejmě tato vláda není úplně zajedno ve všem, že jo. Jednalo se vlastně o takovou tu pomoc, že ten MES, ten, že jo, systém takovej finanční, jakoby kdyby se zase měla upsat Itálie dále, že jo, jako na nějaký peníze. Samozřejmě Salvini je proti, Meloni je pro, jo, takže tam to trošku jiskřilo. Ano. No a jako já teda samozřejmě souhlasím s tím, co jako s názorem teda Salviniho, protože jakoby upisovat se dále a dále do nekonečná, že jo, tak jako prostě podkopávat si vyložně nebo prohlubovat ještě tu jámu, že jo, takového toho dalšího Řecka, tak jako už takhle ta Itálie jako s tím má problém velký. Tak no samozřejmě potom to někdo okecává, jo, že to jako reformovat prostě tenhle ten to MES, že jo, tak jako, že by jako se nic nestalo, že stejně se to nemusí třeba využít, jo, ale my to moc dobře víme, jo, jakmile se do toho zasáhne a něco se odsouhlasí a nějak se to reformuje, tak kde se vzalo, tu se vzalo, najednou se to prostě určitě aplikuje a použije, jo, takže jako co si budeme povídat, to jako je potřeba věci od začátku razantně odmítat, protože pak jsme u těch jezinek, že jo, o tom prstíčku a tak dále, tu pohádku známe všichni. Já se tě zeptám, mluví se o tom, že každý Evropan by měl mít jakýsi zdravotní průkaz, jakýsi takový ten green pass, jo, a stále prostě se snaží WHO s tím přijít a prostě zatlačit na politiky a oni si to tam někde piklí a mám takový pocit, že skutečně přijdou na vlády jednotlivých států Evropské unie a budou se snažit to protlačit tak, jako už se snažili s COVID pasem, tak oni to prostě chtějí mít, globalisté, všechno pod palcem, takže nevím, jak u vás tady se o tom moc nemluví, ale nicméně probíhají ty jednání o tom a piklí se. Kujme pikle, kujme. Ano, přesně tak. De facto Green Pass. Oni to teďkon jakoby zabalili do takového toho, jakože je to vlastně pro nás, protože co když někam pojedeme a něco se nám stane, takže oni vlastně hned budou vědět, co nám je. Oni se o nás postarají. A třeba zapomeneme léky, že jo, tak se tam budeme moct hned jako opatřit, protože vlastně to budeme mít v té kartě a bude to všechno spojený a vlastně my se nebudeme muset o nic starat. To je, jak si to vysvětlovala s tou peněženkou digitální. Prostě na konec my se nebudeme muset starat vůbec o nic, oni se postarají o nás, oni si nás vypnou prostě, když budeme chtít, jakmile řekneme něco, co se jim nebude líbit a už to jede, prostě ten kreditní systém Číny, že jo, tam jako opravdu v tomhletom všem přehnaným tom digitalizování, použiju tohle slovo vyloženě náhodou, tak jako bojím se toho. Mm-hmm. Jo? Vše, co je moc, to je moc. Opravdu dát veškerou data. Moc, osobní data, to zdá se mi to velice nebezpečné a myslím si, že jako technologie je důležitá, potřebujeme ji k životu, jinak by se nás třeba znovu v tuhle tu chvíli třeba neslyšeli, že jo, kdyby ta technologie neexistovala, ale nemůžeme odstavit prostě tu lidskou soudnost a nechávat všechno na umělé inteligenci, ať si s náma dělá, co chce. Nehledě na to, že tady ty kapitáni, že jo, kteří to tady vedou,
v uvozovkách, tak nás chtějí zotročit, a to je ten problém, jo. Ale zase, tady zase budou lidé říkat, no ale když já bych volil třeba někoho jiného, ale já bych chtěl, aby ten jiný byl dokonalej, aby byl přesně podle mých představ, a vlastně přijde druhý a řekne, já bych chtěl, aby tohle a tamto, a vlastně nikdo se neshodne, a když někdo má nějakou tu sílu, tak lidi řeknou, hele, ale já, on nesplňuje přesně to, co já chci. No takže jsme zase v tom kruhu, že jo. Vždycky je totiž jednodušší ukazovat na toho druhýho, co dělá špatně. To je to, že vidíš třísku v oku druhého a nevidíš břevno v oku svém. Podíváme se, jak se vyjádřil český ministr zdravotnictví na svém novém tweetu. Tančík Válek. Tam obvinuje Čínskou lidovou republiku z věznění politických oponentů. Zavírání lidí do koncentračních táborů, cenzury, a připomíná několik desetiletí staré potlačování protestních demonstrací. Válek asi zapomněl, že nyní už může psát i delší texty na Twitteru, jinak by určitě napsal o zavírání amerických občanů japonského původu do internačních táborů v USA během druhé světové války, o politických vězních na západě, jako je třeba Julian Assange, zablokování nepohodlných médií v Evropě, včetně České republiky, a potrestání účastníků protivládních demonstrací v Praze. A taky by mohl napsat o tom, že Svobodné rádio a jeho hosté byli obviněni z popírání genocidy a podle trestního zákoníku paragrafu 405 za to, že umožnili diskuzi, vlastně akademickou debatu na téma Katyň. A to se nesmí. Akorát vám to nikdo neřekne, že se to nesmí. No. Můžete samozřejmě velebit Goebbelsovu tézi toho, jak to v Katyni vypadalo. To je akceptovatelné. Ostatní téze ovšem ne. Za ty budete odsouzeni. Můžete nadávat akorát na Babiše a případně můžete mlčet nebo chválit. To je to takový ten správný postoj, a hlavně teda ten gender, že jo, měnit si pohlaví čtyřikrát za hodinu, no a když řekne nějaký politik něco z pětikoalice, tak řeknete, no to je skvělý, on bude úžasný. Hele, Válek by se měl věnovat zásobování lékáren, protože to bude velmi brzy problémem. Dobře zásobované budou jenom některé velké lékárny a ty malé, ty teda utřou právě tu hubu, jo. Ty nebudou mít šanci, nesmí mít zásoby a podobně. Já dneska jsem nakladně tady šla pro léky, dojela jsem si tam, potřeba jsem udělat zase zásobu na léto, a co vám mám povídat, obrovská lékárna Dr. Max vedle Kauflandu, která fungovala léta, tak náhle byla vevnitř zcela prázdná, nebyl tam nikdo, bylo to prostě zavřené. Žádná cedule o tom. Žádná informace o tom, proč, co se děje, kam máte jít, nic, prostě naprosto kašlou na lidi. A to se mě docela teda dotklo. Myslím, že by to je ta slušnost, která tady chybí a kterou vidíme, prostě tu neslušnost na každém kroku. Takže úplně stejně se zachoval tedy doktor Max. Žádnou informaci o tom, proč je prodejna zrušená a kam si máte zajet. Pro ty, kteří neznají dobře Kladno, to je problém. Tak asi takhle na závěr našeho dnešního pořadu ze studia Kladno, pořadu, který byl společný se studiem Itálie. Vedle mě sedí Monika. My se s vámi loučíme, přejeme vám příjemný poslech dalšího pořadu se Zdenkem Chytrou a jeho company, a brzy naslyšenou, vážení a milí přátelé. Krásný podvečer. Naslyšenou.